Takže zdravím, je tady se mnou kdo? Pepo. Pepa a pan Tučňákis. My jsme si vymysleli takovou challenge. Chili paprička challenge. A máme tady mlíko na zapití. Jsme mu to zaj s babičkou zabrali. Ale neříkejte to. Tady pan Tučňákis se nějak zabaví tady. Ty dobytku! Chudá Patručňák. A dáme to na 3. Takže jdeme. Na X nebo normálně, prostě Na X. A musíš to... Nemůžu na 2 si rozkousnout? Ne. Celý, naraz. A musíme to mít v držce 15 vteřin, až pak to můžeš zapít. Protože tak to musí být vždycky. Luko to měl 30 vteřin, tak jdeme na 3. Raz, 2, počkej. Na místa připravte se, pozor. 3, ne, volízní to mlíko. 3, hajzela, 3, 2, 1, teď. Je do 15. My se toho uduřit nebyla. 2 luky. A to mi stačí. Už máš nevýhodu, že já mám palivý jídla hrát. Proč brečíš? Neproč, já se potím. Asi umřu. To z toho, že s tebou jezdím na kole. Ty vole. Proč jsme tam točili? Už nabít. Takže konec, čau.